Je to možný, ano. No. Jeden můj kamarád se nedávno stal dědečkem, už několikanásobným, a teďka ten jeho nejmladší vnouček šel čerstvě do školky. A byli na návštěvě a on se vrátil ze školky a on mu říká: Honzíku, tak co, jak je ve školce, líbí se ti tam? Jo, líbí. A líbí se ti tam už nějaká holka? A on říkal: jo, dvě. Opravdu, jo, hnedka dvě, jo. A jak se jmenují? No, jedna je Lucinka a druhá je Lojzík. Počkej, to je nějaký nesmysl přeci, jak se může holčička jmenovat Lojzík. Jsi si jistý, že to je holka? Jo, ona má takový hezký vlásky, blondětý, dlouhý. No tak dobře, tak podívej se, tak, ale zítra, až půjdeš do školky, tak až půjdete na záchod, tak se nenápadně koukni, jestli má pindíka, jo? A jestli má pindíka, no tak je to kluk. Tak dobře, tak šel druhý den do školky, vrátil se a dědeček povídá: tak co? Co, Lojzík? Má pindíka? A Honzík říká: má. A ty jsi ho viděl? Ne, ona mi to řekla. To je krásný. Je pravdou,